Začalo to u klasické sednámky. Dámy a pánové, holky a kluci, přesně takhle začíná naše překroucená pohádka, kterou dneska hrajeme v klubu Sluníčko. Tady jsou atentáty. My se na to moc těšíme. Naše pohádka se jmenuje Překroucená pohádka o lásce a závisti. To byl takový pracovní název. Takový originálnější je Princ a seznamka. Takže budeme doufat, že se nám tady sejde hodně lidí. Je to víceméně zaměřeno hlavně pro mentálně postižené, což nás velice těší, protože je to takový benefiční vystoupení, benefiční představení. No a my můžeme začít. Možná se podivíte, ale narodil jsem se v roce 1790. 1790, no jo. Bohužel jsem ale potkal zlého čaroděje, který mě přesunul do 21. století. Jmenuji se Princ Bajaja III. Ale tady mi říkají Bruno. Milá seznamko, chtěla bych tu najít kluka, který bude krásný, hodný, bohatý, svalnatý a trochu pitomý, aby nepoznal, že ho využívám. Přihlásilo se samozřejmě mnoho nápadníků, ale žádný z nich nebyl ten pravý. Jmenuji se Lozane Kvínco, škáru si je tady správně Kvínco. Jak mě pohlaví, budu jen pro tebe žít. Svaly mám a prachy taky, takhle dětě můžeš mít taky. No, nejsem krásný princezna, dokonce mám i něžný hlas. Ale svaly ti nějak chybí. Nenávěš, to není podstatné, ale je. A navíc je to jenom nějaký ulízlej šampon. Ven! To je marné, chtěla bych kluka, kterého bych dokázala pochopit. A on, aby dokázal pochopit mě. Prosím. Tak tohle se mi povedlo. Tenhle je můj. Je bohatý. Všechno, co bych chtěla, bych mohla mít. Jen přijít na to, jak získat jeho zlato. Snad ti mohu být i nápomocen. Svou sestru chtěla bys zradit. Nikdo krom mě nemůže ti radit. Co ty zač? Tvůj pomocník. Nebo možná čaroděj. A jak mi můžeš pomoci? Můžu tě v ní proměnit. Jí zase v tebe. Zkrátka mu splést nic. Takže já budu ona a ona bude... Ona bude ty. Doufejme, že se to povede. Tak co, jak se ti to líbí, sestři? Jak se to stalo? On pozná mě a bude mi mít zase rád. Těžko. Mýval jsem holku v kladě, neskončilo to zrovna kladně. Mýval jsem holku v mostě a nevyšlo to prostě. Vypadáš jinak. Ano, ale chtěla jsem se ti líbit. Inu, změna je život. I tvá sestra to ví. Pojďme. Princi, se pak mě nepoznáváš? To jsem já, Alenka. Jsem v její těle. Sedáte. Já jsem sice z 18. století, ale takovou kravinu jsem ještě neslyšel. Drahý boj, má sestra je duševně chora. Duševně chora. To ona je duševně chora. Já jsem Alenka. No, chápete to? Tady mi teda dost něco. Jakoby se prohodili. Alenka je Mirabet, Alenka. Nesmysl. Nebo ne? Tak pojď, ty lupa čarodějničky.
Prodá se za kouzelníka. No, to ne! Nechtěla bys se mnou do 18. století? Stát se mou královnou? Ano, ale... Co pak? To se budu muset odnaučit prostá slova. Ale ne, ty se v 18. století používali.